Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Aha, kolize s asteroidem. Velký bohatý na minerály asteroid narazil, nebo se srazil s Brakma 4A někdy během minulých tisíce let. A vznikl vlastně nějaký obrovský kráter díky tomu, který jsme teďka zkoumali v té anomálii. A přebytek minerálů může být nalezen nebo se nachází na tomto měsíci v blízkosti tohoto kráteru. Počkej, takže my jsme narazili Brakma 4A plus 3 minerály. Výborně. A to je tundra svět, no. To je nám k prdu. No, tady kolem toho to začíná být docela zajímavý. Kde máme tu naši science Akiru? Akira je kde? Akira, jo, teďka to dokončila Akira, super. Hele, Akiro, musíš jet sem. Cože? Tudu? Negative balance. Jo, tohle. Jo, máme loď kolonistů, což je fajn, protože my pojedeme na fakt a osídlíme fakt. Construction ship tady na Birzunu postavila tohle, dobře, podívejme se na naše planety, tady se nám staví laboratoř, populace se nám tady postavila. Dobře. Na Dexalonu. Suprově. Tady máme další physics. Dobrý analyze. Tak, co ještě postavíme tady na faktu? Na faktu zatím nic stavit asi nebudeme, protože populace teprve vzniká. Jídla máme kolik? Jídla máme 5? Nebo na faktu na Dexalonu. Takže se o to bát nemusíme, to mě nezajímá, že jsme v mínusu, to chápu. Dexalon, jasně, a to nám přidalo 5 engineering a 5 physics bodů, dobře. Tak. Lodě už zase nemají opět co dělat. Já bych možná jednu tu konstrukční loď poslal tady na... No, ještě ne, ještě počkáme. Pošleme to zatím sem, aby tady vybudoval stanici. Ještě jednu. A... Ty jsi teda tady taky dokončenej, že jo? Nevím, jestli to tady stavět. Tady to bude takový ich. Tady to bude taky natřískaný. To bude blbé. To bych tam musel postavit další frontier outpost, abychom to nějak udrželi. Abychom zpevnili tu hranici. Jajajajaj, to je blbé. Co jsem chtěl dělat s touhle lodí? Co jsem chtěl dělat s tou jednou vědeckou lodí? Možná můžeme nahoru proskoumat. Ne, počkej, proskoumáme tady. Když jsme tady dole, tak proskoumáme Omikron Persei. Ta už dorazila. Akira a může jet zkoumat anomálie a pak celý systém. Dobře, jak jsme na tom s projekty a solární panely se vemknou, díky čemuž budeme moci postavit na naší orbitální tady na našem spaceportu modul. Možná bychom mohli postavit další korvetu, aby se teďka neřeklo. Těch korvet mám nějak moc, musím to zredukovat. Prostě Galaxy Raider Class postavíme. Tady ale nic nemám, to je zajímavé. Ale to můžeme smazat. Jasně. Zůstane nám Galaxy Raider Class. Proč tady mám
klan Drax Klaas. Co to je zač ten klan Drax Klaas? Jsou úplně stejný. Vím, že v jedné hře se mi podařilo nějak záhadně klan Drax Galaxy Raider, klan Drax Lord Kallen, Galaxy Raider. Tam je to nějak pomotaný celý ten systém těch lodí. Jako jsou tam ještě bugy v týře. To jo. Ještě jsou. Kolony ship dorazila. Jdeme kolonizovat fakt. Fakt 3. A říkal jsem si teda, že tady. To je nejlepší. Dobře. Super. Ty tam nic neděláš zatím, tak zatím nic nedělej. Staví se nám flotila, construction complete, ale to už se nám postavilo, jo? Research complete? Co pak se nám vyskoumalo? Ty solární panely vlastně. Vlastně ty solární panely. Počka. My máme tedy na výběr tři věci. Ty lasery, kolik oni dávají? 5-10 small a 13-18 velký. 50 small a 13-18. 50, 13-18. No to mají větší damage tyhle, ale průměrná damage je 1,82 a 3,55. 1,82 a 3,55. No tak lasery evidentně nemá moc smysl dělat, protože my jsme vlastně asi dostáváme bonus na ty ten typ zbraní, že jo, když jsme si ho vybrali ze začátku při tvorbě toho Impéria, takže je jasný, že kdybychom si vybrali bonus a lasery, tak lasery budou dělat větší damage pro nás. My máme ale teďka na výběr ten Fusion Reaktor. A já jsem se chtěl podívat, já mám vlastně tenhle ten Large Fusion Reaktor. Počkej, já mám Fusion Reaktor. Jak to, že mám Fusion Reaktor? Já mám Fission Reaktor, Fusion Reaktor a chceme zkoumat Cold Fusion Reaktor. To je ta trojka vlastně už. Za 1000. Tohle se 268. To by bylo rychlejc. Ale k čemu, že? K čemu? Když ty naše zbraně teďka mají lepší damage. Přičemž zkoumáme Coil Gun už teda strašně dlouho. Tady Steinbeck. Budu ti říkat Steinbeck, nebo Steinbeck. Teda si s tím dává na čas a teďka ještě je zaměstnaný průzkumem těch trosek. Ne, Cold Fusion, Energy. Abychom mohli pak osadit nový Coil Guny a štíty. Tak, Kirill, myslím, že by měl začít upgradeovat elektrárny. Flotila je opravena. Skvěle. Už je součástí Galaxy Raider Class. Jasně. Loď Kuxel. Kuxel se přidala. Naší první kirlianské flotile. Čímž bychom mohli vyrazit do Lingolu. A tam to vyčistit od těch dronů. Já i to taky chce engineering. Já nikdy nevynaleznu normálně ten blbej coil gun. Díky tomu teda. Jak dlouho nám bude trvat vynalezení toho čištění těch sinkholes? Ještě 12 minut. Ještě rok, tak to odpauzujeme, abychom se tam někdy dostali vůbec k tomu. Co ty stavíš, dobře, tak stav hezky. A já asi postavím druhý spaceport tady. Asi jo, hele. Jdeme na to, za rok máme spaceport. Nám to posílí hranici tady v systému Romzir. Co pak se děje? Jasně, neznáme, Imperium vyhlásilo rivalství oproti Ikturval. Dobře, jak si to tam vyměňujou hoši. Musíme začít něco dělat s těma energy kreditama. Už to je moc dlouho, těch 9. Minus 9. Oh, 4 energie. To je zajímavé.
debris analyzed, co vám to přidalo, 5 engineering, plus 10 k nanokompozit materiálům, plus 10 k mining drone laserům. To mě nějak nebere. Tohle je jako takový, ten Omicron Persei, takový složitý systém, si myslím. Jsou tady zajímavý teďka suroviny. 4 energy kredity celkem. Všem má cenu to stavět? Když to může být kdykoliv zabraný tady i Knurval. Mimochodem, jak jsou na tom naše vztahy? 181, už se to zlepšuje. 34, jasně, super. Třeba zruší rivalství. Ale třeba z nás budou ještě kámoši. A myslím si, že teďka má trošku problémy někde jinde. Tady se to rozšiřuje na faktu, už začala kolonizace. Tohle je bohatý systém, tohle je bohatý systém. System survey complete. Omicron Persei, toho moc nemá zase. Tak, prozkoumej tohle. Darlon přijíždí tady na bojovat. A jedna construction ship, ty bys mohl začít mohl si jít sem, tak. Jo, ty k nám přijeli rovnou. Darlon bude mít snadnou práci s touhle flotilkou. Snad. Darlon, jestli přijdeš v loď, tak tě normálně asi dám na nějakou kancelářskou práci. A ještě zničíme tuhle stanici. Dobrý, tohle se pomalu rozlejzá. Super, survey complete, debris analyzed, super, fleet combat, jasně. Takže ty zkoumáš systém, dobře, všechno funguje tak, jak má. Construction ship stay fláká, ale mohla by začít stavět další tuhle stanici. Hostile fleet engaged. Dobrý. Tady musíme nějak zásadně sledovat, co se děje tam. Tady se nám postavilo teda upgradeoval elektrárna, tak upgradeujeme další. Tak, další debris, tam pošleme pak tady ze Sasinu asi Akiru to prozkoumat. Flotila může jít zpátky domů. Už jsme zabrali Hikan. Ještě Sasin a Nashiru. Už tady máme construction ship, takže můžeme začít. Ale jo. Ono nám budeme jenom minus 2 pak. Jakmile to doskoumáme. Už můžu ty solární panely, tak to postavíme tady. Takže bych měl být, pak by to mělo být vyrovnaný zhruba. Ty energy kredity, nemělo by to být úplně v mínusu. Co ty tady? Zkoumáš? Zkoumáš, dobře. Tak, všechno funguje tak, jak zatím má. Všechno, všichni mají co dělat. Rozlejzáme se, za chvilku zabereme Sasin, možná Lingol, možná Nashiru. Hlavní otázka je ovšem, jak se spojit s naším domíniem. To bude zajímavý. Hlavní otázka, jak se spojit s domíniem. Počkej, trochu to urychlíme. Fakt skvělou máme produkci minerálů, to je bomba. Budeme moc doplňovat stavy, rychleji stavět těžařské stanice a tím pádem ještě nabírat větší a větší produkci. Dobře,
Ostrus konečně vyzkoumal Tile Blockers. Tak. Máme další, buď to Tile Blockers. Máme tady Tile Blockers, nebo zde máme Colonial Centralization, co to je? Monthly Influence, zase, takže by nám to dávalo Influence. To je zajímavý, to můžeme, to už je další. To už je další ta. To už je další technologie, která by nám přidávala Influence. To je úplně úžasný, jak každá ta hra je jiná, protože třeba v jiných, co jsem zatím hrál, jsem tohle neměl na výběr. Tak a vznikne nám budova, Planetary Capital, což nám bude dávat adjacency. Počkej. Planetary Capital. Planetary Administration. Adjacency efekt je plus jedna. Produces 3-3. 4-4 plus 2. Takže to je jako další. Tím můžeme upgradeovat tuhle budovu. Ty Tile Blockers. Tady nemáme žádné zvířátka. Tady máme jedno zvířátko. To počká asi, si myslím. To počká. To není tak zásadní, protože jídla máme dost. Šipčky, jak to, že tady je... Jak to, že se... Tady nebylo jídlo přece, když jsem tam začal stavět. To už se tam objevilo s tím... What the fuck? Tam přece žádné jídlo nebylo, když jsem tam začal stavět. Okay. Takže tohle asi ne. Biolab. Tak jsme na tom tady. Tady by jsme mohli postavit třeba biolaby. Tady tohle to můžeme už zrušit. Tady můžeme postavit biolab. Tady bychom mohli postavit biolab. Bych potřeboval spíš tu inženýrskou. Tu nemám ještě, myslím, že... No, to je otázka. Co vyvinout? Asi tohle je stejně moc drahý. Tohle je drahý a zbytečný teďka stavit. To je věc do budoucna. A ono se nám to ještě nabídne asi. Takže biolab. Pro začátek. Dobře. Tak, tady už máme dostaveno všechno. Ty hranice se tady začínají nebezpečně střetávat. Construction complete, co jsme zkompletovali. Solární panel. Ne, ještě ne. Jo, tu. Elektrárnu. To je zajímavý, že mi, mám, jsem v mínusu čím dál tím víc. Colony established. Takže 8 a jsme v 5 mínusu. Musíme upgradeovat všechny ty. Což znamená, že jsme zabrali Sasin. Mohli bychom ještě Lingol a Nashira, úplně si nejsem jistý, ale Lingol bychom mohli. Tak, výborně, populace vzniká tady na políčku s jídlem, to je důležitý. Nějak moc věcí najednou se děje. Takže, postavili se na Kirillu z orbita, ty solární panely. Research stations, postavil survey. A kirillianská flotila byla opravena. Dobře, takže 8 society, wow. Zajímavé. Pojď sem a... Hele, dva engineering, tak konečně... Máme nějaký engineering.
To bylo na čase. Tak, na Romziru. Hele, research complete. Hohoho, coil gunny. Super. Máme coil gunny. Tak, teďka. Powered exoskeleton. Plus 5 army damage. Ale army damage je myšleno asi jako pozemní jednotky, že jo? Ne, fleet damage. Iron thrusters, co pak dělají vylepšený motory? Use beams of iron generate thrust without need of propellant. No dobře, ale jaká je jako v tom výhoda? Počkej, tady to je. Power usage 10, cost 10, sublight speed plus 10, chance to evade. Máme že větší šanci na úhyb. A nukleární střely, rakety? 13.27. Tady už máme předvyvinuto, takže to bude asi nejrychlejc tenhle ten. A pak ty tady ještě teda... Je tady ještě jedna možnost a to je... Improved Spaceport, což nám přidá 2000 kapacitu k minerálům, my máme teďka 5000. Corvette Assembly Yards, takže se nám budou rychleji dělat korvety a budou levnější. A Spaceport Level 2 budeme moc udělat. Minerálu máme docela dost teďka. A jestli to chápu správně, tak je to pro armádu, jako army, takže je to pro... Pro pozemní jednotky. K čemu by byl exoskeleton, že ve vesmírných bitvách, no, tak asi k ničemu. Takže to ne, tohle určitě ne. Tohle je fajn, plus 20% na evade. Tyhle zbraně mají teda kolik? 8,12, 1,81, 3,63, ale oni jsou pomalý ty rakety, že jo, 1,81, 3,60. Navíc mám ke pocit, že asi nemá cenu úplně změnit ten... To je skoro stejný. Ale hlavně my máme teďka coil guny, takže budeme upgradeovat pomocí coil gunů, takže zbraň taky nepotřebujeme. Takže vynalezneme iron thruster. Iron. Tak, dobře. Tím pádem budeme moci teďka upgradeovat ještě Galaxy Ridery. Tohle je docela k ničemu. To autocomplete chip. Protože máme nový coil guny a ty nám to neupgradeuje. Dobře, možná nám nestačí ten. Možná nám nestačí. Počkej. 17. Bohatě nám stačí. To má, počkej, to má 6.38. 5.47, no tak to je jasný vylepšení. Možná tady ani nebude muset být tenhle ten. Minus 5. Bude muset být. Plus 5. Dobře. A zároveň stovku to budeme mít. Tak to uložíme, jasně, přepíšeme. Máme teda 50 takový štíty, máme 6.38 damage. Když zkusíme jiný design. To bude moc štítů. Jasně. 6.35 za stovku. 50 štíty. Takže tam ten design je furt lepší.
O tři setinky. O tři setinky je to lepší. Dobře. Nechci. Tak. Tím pádem my jsme teda vlastně upgradeovali tohle 100, díky čemu už budeme moci naši kirliánskou flotilu upgradeovat. A bude nás to stát 129 minerálů. Wow. Ale je potřeba ty naše zastaralé lodě Darlonovi trochu vylepšit. Přidat nové technologie, aby byly konkurenceschopné tady v nadcházejícím boji proti kultistům, což bude nebezpečný. Kolik on tam, kolik oni měli tu na těch flotilách? Tam bylo nějakých 250 něco, ne? Znamená, jako jednu flotilu bychom mohli v klidu dát. Kde je construction ship? Tady je construction ship. Jo. Ty jsi to dokončil. Construction complete. Co? Na Kirillu něco. Aha. Debris analyzed. Počkáme si. Můžeme upgradeovat tu laboratoř. Můžeme ji upgradeovat pouze na... Aha, my můžeme upgradeovat na engineering. Počkej, já už mám engineering. Já jsem vůl, já už mám engineering. Tak to dáme na engineering. Co tady? Tady můžu upgradeovat tu budovu. Úvodní, počáteční, první. Hele, já tě asi přesunu sem, kámo, protože tady budeš vhodnější. Planetary Administration. Jo. A další věc, která je dobrá, když máte takhle tyhle ty budovy, tak nemít tam ty vědecký, ty research věci, protože to těmto ten adjacency bonus nepřidává. Kolik to stojí? 300 pádio, na to máme, ale to nám sebere všechny minerály teďka. Počkej, na Dexalonu máme postavený spaceport už. Potřebujeme postavit tyhle ty a budeme v plusu zase. Dobře. Ale počkáme zatím s tou Planetary Administration. Kde jsi to analyzoval? Bylo tady asi, že jo? Jo. Dobrý. Construction lodě teda nic nedělaj. Oho, šajt! On to kolonizoval tady. No. Musíme okamžitě postavit Frontier Outpost. Můj to sežere jinak. Ne! Já věděl, že to takhle dopadne. Doháje. To jsem přesně čekal. Upgradeovaná flotila. Dobře, 286 se nám zvedla. Postavíme Galaxy Raider class. Jo. On to nestihne. No, vyskoumej to. On to normálně nestihne, já už to vidím. Construction complete. Fuck! Už je to jeho. A ještě to je u mě, ale už je to jeho. Ale možná nám to nechají dostavit. Kde je ta loď Ukira? Tady. Jeď sem. Ty kráso. Mikrosingularita. Je to ta anomálie. DNK to does not seem of course. Jasně, nespůsobilo to žádný poškození. Blablabla. Plus 3 physics. Super. Spaceport.
Jo, ne, postavil novou tu. Postavil novou loď na Akirilu, dobře. Máme silnější flotilu teďka. On to zrušil, tu stavbu. Já jsem měl... Já jsem uměl přehodit ten battle stance. Nebo ten fleet stance. On by totiž pak... Do... Ne, proč to nejde? Proč to nejde? Tohle mě na té hře už neskutečně štve. On evaduje sem. Ale já chci, aby evadoval sem. Ty vole, to je... Jediný, co mi teďka zbývá, je postavit tady fleet. Co kdybychom postavili novou kolonizační loď a kolonizovali teda Zarym 3? To mi ale moc hranic nepřidá totiž, jo. Tak odjeď už! Ten warp je šílený. Ten warp mě štve. Wow. Habitel, oh, ok, atmospheric filtering, pro co to je? Empire modifier, to není špatný. Naval capacity, plus 10%. Quicksand, kolik máme quicksand? Žádnej. Docela dost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 políček quicksand. To je docela slušný. Tady nic teda. A to je 1000, to bude trvat hodně. Naval capacity, to je sice fajn, ale teďka asi úplně nebudeme potřebovat. Vyčistíme políčka. Potřebujeme se rozšířit. Tak tohle mě teda naštvali. Já s tím mám dobrý vztahy, já to teďka nechci úplně jakoby rušit. Nějak. A jim poslat urážku. Z nich by mohli nakonec být naši spojenci teda, ale tohle mě... A tahle loď mě naštvala nejvíc úplně, No nic, hele, my budeme pokračovat zase příště, protože teďka už toho bylo až. Tady teda se nám fláká tahle loď. Co můžeš jít někam dělat? Můžeš jít sem, tady postav research station. Tak a jo, pak bys mohl postavit tady research station. Tohle bych potřeboval zabrat, sakra, už. No a příště budeme pokračovat. Tady postavíme snad teda Frontier Outpost. Tady máme ještě pět minerálů, můžeme stavit, ale teď jsme na tom blbě s energií, no, tak to bude takové na prd. Tady bych to potřeboval zabrat, tyhle ty. Rozchon, Rigel, Etanstela, Itimar, tady bych potřeboval Outpost. By byl dobrý, to bychom měli hodně. To bychom měli hodně energy credit, to by bylo fajn. No nic, tady se to začíná trošku komplikovat, ale rozmotáme to zase někdy příště. Tak já vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy jindy. Tak čau.